Oni tu nebydlí. Oni bydlí na Dělnické. Jak jsou oni, tam ty baráky? To je dálnice kousek. No, akorát jsem říkal, že ta dálnice byla. Já zase myslím, 10,5 metrů, 3 metry, 5 metrů. To máš 16 půjde víc, to mašička. No, tak to ne. Ona tiskám do velikosti A3. A nebo 2. Ale myslím, že tak víš, že se vychodí to koněm. Tam je voda, tam nechoď. Budeš mokrá. No? Boty budeš mít mokré a pak budeš nemocná. Máme stát? No. Jo. Tak, no Silvo, ty pojedeš. Pojď, já sundám káju. Naučena, jak Američanka prava. Pojď sem. Šup. Tak. A teď já půjde Silva, táta ji tam dá. Pohleď koníka. Pohleď ho. Tak. A umíš mu Musíš dát poděkovat. Ne? Tak já tě A to naučím, zkus. no? Tak odevři ručku a on tě bude tak lízat, podívej se. Já ti to ukážu. Nechytla, já si myslela, že si to tebe. Vidíš? Neboj se. Ty pojedeš Vůbec potom se neboj. zpátky. On strašně chce tu mrkvičku, ale vůbec se neboj. Dej mi tu ruku na moji. Neboj se. Bojíš se? Musíš Tak tak já dát mu- ručičku, tak, já tak, mu- víš? On i prst mi líže. On líže, víš? On pořád líže. Dívej, Kájo. No vidíš, nemusíš se bát. Nemusíš se bát. Jak budeš chtít, tak mi řekni. Jak se nebudeš bát. Janíčka by dala celou ruku. Jo? Tak Silva. Bojí se, jo. Tak To ráda mám už si tam dát? pojede. Tak počkej. Nejdřív musí obeznámit se s koněm, pohladit ho tady ze předu, ze zadu koně se nechodí. Jezdila si už někdy na koni? Jo, tak to víš. A tady máš mrkvičku a dej mu. Vidíš? Nebojí se. Umíš nasedat? Neumíš, já tě naučím. Podržte mi to. Ne, ta malá ne. Ta malá ne. Au, Blízko, kopnu mě to. neboj se ho. Pozor, ty si přímo na tom. No však tady jsem to tohle, zjistil. aby stál. Ty běž To si dopředu dám radši. do ruky, aby to Posun viděl. trošku, ne? Tak a drž ho. Ty si chytni tak, jo? Chytni si tak. Pokryž mi tu nohu a na 3, jak řeknu 3, tu nohu švihni nahoru, jo? 1, 2, 3. Tak. Je to nebylo nic. Dobrou sálvě. Takže víš, jak se máš držet. To bude zajímavé. Ty jsi tak taky jezdila? Líbilo se ti to? Ty jsi byla... Takže měla věci v piasu. No tady koň. Ne? Taky zajezdit ty věci. Ještě. Same. Skoro same. Oni tady chodí pravidelně, ty holky. Jo. Už tam jsou dneska taky dvě. Tady na tu natáčku. No, tady je jich asi 10 těch holek, co tu chodí. No, za 100 měsíčně asi. Nemáš se bát. Ty pojedeš, ale jsem tam. Dívej, mami, kde je teprve jako. Aha. Je dívej, jak on si tam odbije tu nohu. Já bych se na to... Dívej, na tebou jsou muchy. Jsi smrdí. A pak jdem na tebou jenom. Už je nade mnou. A nad váma nejsou. My jsme se namazali deodorantem. Mami, to je kruté, ale já jsem taky namazala. Já bych. Si dělám srandu, Jdou ne? mám za tebou, furt. Asi jim připomínáš španskou chybu. Asi jo. Takové vlasy, že vypadám jako... Musí ho pohledit, třeba? A pak to ještě přidám? Chytím Silvu. Ty za hlavičku tak. Drž se tak jako táty. No ale jo. Strejda je Já jsem u hodný. tebe muchy, tato. Vidíš, jak se o tebe starám? Fajně. To mám jenom za tebou. Pam, param, pam. Dívej,
To je fajné, že, Jani? A proč za mnou chodí pořád? Kájo, jak se ti tu líbí? A že si nečukla koněm třeba. Čau, strejdo. Ahoj. Fotíme Silvinku. A to tu jak fotí Silvinku. Strejdo, ale musím jít vlezat do záběru. Nevadí. To mám radost. Tak co, zvládla to? Ona? Víš, jak se slezala? Jo, asi takhle. Zase pochválit koníka. Mrkev. Koníka musíš pochválit. Tak. Tak, další tady z té strany. Taky jsi jezdila? Jo, já jsem jezdila i u vás. No, my jsme tam byli s ní. Jo, tehda, jak mě tu nebyla. No, ne, vy jste tam byla. V Jablunkově, myslím. V Lomné, jo? V Lomné, A já no. si už nepamatuju. To je rok, no, nebo 2 skoro, že? Já tolik lidí tam přešlo, že nepamatuju. Možná 2 Takže roky. mám pomoct taky? Jo? Aha, Tak pojď to podržet. Vy asi budete fotit. Ne, já pořád to držím, to je v pohodě. Držím. Chytni. Co to bylo? Jani. No. Co tam bylo? Mu vyprašila kožík, ale. Chudák. Ne, on je zvyklý. On unese hodně, to jsou chudé holky. Jo, a i bráchu nese? No tak to čekej. No, Ne, mámu myslím. Mámu jako teda jejich. seděl na ní 2,10 metrů, O bože. chlepisko. Sice chodil po zemi, Nohama, chodil po zemi, takže pomáhal mu, jako. pomáhal mu, jo. Kolik máte celkově koní? 21. 21 koní. A okobere. To všechno tady, ne? 3 jsou vedle. 3 problémové jsou vedle. Jak se jmenuje? A co s nimi je jako tak problémové? Jeden byl cirkusant, ten Aha. jsme nemohli dát k ničemu, to byl takový malý poník, takový, no cirkusák, zkrátka to byl cirkusák, rozhodný cirkusák, s ním nešlo, no, tak jsme ho vykastrovali, tak se uklidnil. A pak jedna slepa, co tady oslepla, tak ji vyvalili na to, vyvalovali ji ven. Oni nechtějí Nechtěli ve nemocné stadu, jo? koně a No. ona byla v březí, takže museli přejít tam a tam. Podačo u tebe, Aha. muchy. Narodila v živě, takže to třetí tam zůstalo při matce. Tak není problémové, ale jsou tam. Telom ne, nebo tady? Ne, tady. Jo? Tady, jo, kropici. Dobře. To dají já 4 lidi na koní. Poješ, nebo ne. Jsi spadla, že? Že? Já tě neunesu. Kájo, který koník je lepší? A taky? Ne, jo. Taky. Další. To byla jízda, že? Jo. Tady Janička chce taky. Janičku za chvilinku zase. Jo? Ne? Tačka, že? Se kou... Chodě snad, ne? Co jedem koupit, ne? Ahoj Sandro. Nic, neboj se. Nevadilo by, kdybych se taky projela? Nevadilo, ale já jsem ještě nikdy na koni nejela, takže vůbec nevadí. Víš, jak se zeslezala? Jo, takhle. To je jednoduché slez, že jo? Není, protože tu hlavu musí dát na tu stranu a nohu takhle. A to je normální. No, u někoho to není. Jdeš koníka, teďka teta bude nasedat. Seznam, ne? Tak ty zvedni radši. No počkej, ještě mu poděkuj. Kájo, a ty si ani nepoděkovala, vidíš to? Děkuji. Ale koníček nedostal od tebe mrkvičku. Jo. Dostane? Musí dostat mrkvičku od tebe. On jde ruku. Ty mu poděkuješ, víš? Dáš mu, on dívej, on ti nic neudělá, podívej jenom. O, On jenom líže, on nekouše. Daj mu mrkvičku, Kaja? Tak zvedni mámu potom. ne, podívej, takhle dej. Já jsem taky dala. Už nemám.
Příště přineseš sebou. Už víte, kam máte ten suchý chleba nosit místo k nám, tak tady. Jo. Aby tě mohl po druhé taky svést. Co říkáš? Suché rohlíky. Ty jinak nesmí, Karel. No, suché rohlíky taky nepohrdne. Ne, někdy donesou. Rohlíky a chleba. To můžeš přímo přinést. Dej mu, nebo Oni to nosí vždycky důkladně vysušené. mi takhle ruku a takhle dáš? Jo? Holkama. Jo? A my tam nahodit radši rovnou? No tak udělá. Tak, no. Udělejte Kuň to. už se bojí, jak ji vidí. Chudák, nebude se bát. No tak se chytni a tak ti pomůžu. Normálně si šlapni na mě, tady si jak kdybys nasedala. Jo, anebo tak šlapat. No. Ježišma, chudáček koník. Jo, ale padnuli mi ty nohy, že? Teď už já pojdu. Hlavně, že to kůň vydržel. A pak mu dáš mrkvičku, jo? A taky? On dá? Tak. Jdeš fotím mamku. Rukama i nohama. Já posun se trochu doprava, jo? Tak. Co, Jani, kam jdeš? Jani, Nechoďte, buďte tady ještě. Já tam dám malé, obě dvě holky tam dám potom. Potom. Jak pojedu zpátky. Bude spadnout. Potom bude. Ne, já je budu držet obě dvě. pozor, teď. Kaja vyhrála, Janička těsně za ní. Ano, utíkej, ještě musíš doběhnout. Ano. Co mě fotíš? Jo, jsi Jo, jsme první! A jsme první! Řekni, Silvo, ty jsi švindlovala. Ještě? Ano. Kajo, neutíkej, pojedeš na koni zas. A taky? No, ty taky pojedeš. Pojedete obě dvě, jo? Pojedete spolu. První malá a za ní pojede Kája, protože ona je větší. A už kůň už nemůže, co? Já si nedělám srandu, já to myslím vážně. Jo. Tady Janička na koni. Myslíš, že všude mají valachy, nebo co? A nebo jak se husule budu nějaké? dejzet? Budete se obě dvě držet těch. A jak se budu dejzet? Jak jsi A dáš mu ten tu kůň. mrkev potom? A taky? Vy vás kopnete, no. No, jenom. Super, děkuju moc krát. Krásně to bylo.